Nazdar, psychopati. Taky pozdrav. A na začátek možná pro změnu bych dal místo Joyku hádanku lidi. Takže poslouchejte. Šli dva, šli tři. Kolik jich šlo? Takže kdo typoval, že jich šlo pět, tak typoval blbě. Kdo typoval, že šli dva, tak typoval správně. A pro vysvětlenou, kdo to nepochopil, je to teda hádanka asi z první třídy, jo. Teď mě to napadlo chytře. Šli dva, šli tři. Jo, takže každý z nich se jmenoval Šlitr. Takže doufám, že vás takováhle hádanka, řekl bych, pobavila a asi každý teda uhád. Nicméně tohleto video bude jedno z posledních, možná úplně poslední, s Majsnarosem a spol, kdy jste asi viděli to včerejší, jak pan Vikingos malinko zpronevěřil lováky a ač nemůže chodit, tak utek jako králík z 300 z místa. Já jsem teda měl od Majsnarosa zmeškaný hovor, zkoušel jsem mu volat zpátky, bohužel už to nebral. Jestli Viking se dostavil, protože říkali včera, že až přijde, tak bude vražda, že mu vlastně oddělej hlavu od těla. Takže říkám, jedu se tam podívat, zřejmě naposled, pokud teda nebude, nevím co za akutní situaci. A víceméně se s nima rozloučím, no a opustím Českou republiku, možná i navždy. To uvidíme lidi, myslím si, že řadu z vás by to potěšilo, kdy psychopat by přestal vůbec působit na YouTube scéně, ale což je klidně i možný. Takže já dám stopping a za chvilku uvidíte klasicky na los. Takže dnes dojdeme k chlapákům, tak si můžeme udělat takovou typovací anketku. Takže anketa zní: vrátil se Viking s lovákama, nebo se vrátil Viking s Vajnosem, a nebo se Viking vůbec nevrátil, počkej, ještě máme čtvrtej, a nebo Viking už je normálně mrtvej. Takže hele, tipujte, než tam dojdu. Jak můžu říct, že tady fakt je krásně. Bory šumí po skalinách, v sadě skví se z jara květ. Každopádně ten bordel, co bezdomovci dělají nejenom tady, v té přírodě, ale myslím si po celé planetě, je hnus. Ale nevím, jestli vám to mám furt ukazovat. Ale klíďo píďo. Jak tady lidi vypadá docela opuštěné. Takže uvidíme. Ale fakt jako ta cestička je hnus odbátá. Co se dá dělat? Jak tady jsou jakoby čerstvé stopy. Se třeba ptáte na to Ungrenosa, ale lidi, co sem chodím, tak jsem ho tady přes den normálně ještě nechytil. A kolo tam má, ale nějaký jiný. Ty budeš tančit. Zdar. Hele, měl jsem to dneškej hovor, vlastně ti zpátky a ty jsi mě to nebral. Čau. Chci se zeptat, Zdar. Jenom mladý. Jak Bramborák došel s těma lovema? Přivez nám ty prachy? Jo. Přivez to? Jo, přivez. On to tady nechal, blbec. Aha, prostě z toho teda podezřívali neoprávněně. Já, se jdu podívat, jestli už je vražda, ty vole. Čau, aha. Hele, já se jdu asi možná už rozloučím. Nemyslím si, že jsem o víkendu, ale je to asi jedna posledních návštěv. Aleš nevzal z ty brufeny. Ale kámo, já si to jako nelajznu.
abych vám sem přijel z Brufeny a pak se tady něco přihodilo. To není nic, to já jako, vím, ale se alkoholem to je v prdeli, ty vole. To je na bolest. To je ale fakt jako nevím. Mě bolí zub. Jo, to jsi neřekl, ale. No. Jo. Já nevím, co mám dělat už. No, co mají Snede novýho tady? Stan funguje? Furt funguje. Nějaká návštěva tady byla u vás dneska? Byla. Jo. Jo? Takže dovezli vám proviant. Jo, něco dělá. Kdo se zbudil? Zdár, Vikingo! Už to mumlá, Vikingo vstál. No hele, tady byl včera neoprávněně obviněj s nějakýma penězma. Má je. Že si vlastně jsi si jakoby vzal, nebo já nevím, a nakonec vlastně... On nechal bundě. Si tady nechal, že jo? Takže vidíte, Viking je prostě dobrá kotkosti. Ale koukám, že máte jídlo, tyjo, takže to máte pochvalu, nějaký rohlíky. To jste koupili, nebo vám to jídlo dones? Ne, mrazil, proto by žel. Paňák šel pro jídlo. Proto jsem Mojstere, udělují ti normálně řád, vole. Legie. Legie za protože rohlíky. Protože Bramboráček si vzpomněl, že chce grilovaný kuře, tak jsem psal. Fakt? A kde jste vzali lové? Měli tak dávají lidi. Jo, nosej. Takže díky všem lidem, co tady naštěvují chlapáky. Děkujem. A doufám, že když budu pryč, tak je tady budete nadál podporovat. Prosím vás lidi, neměli by se prášky na bolest. Já už nevím, co mám dělat. Ale tak já, když ti řeknu takhle jako blbě, tak když máte lováky, jak si to běž koupit, co stojí asi 4 pětky a aspoň vole... Ne, 90. Jo, brufem. Tam jich 100. No. Počkej, nepotřebuješ jich 100, ne? Já ne, ale to je ta krabička, mě to pomájí na záda. Vole, 100! To mě zase připadá, že jich loupnou jako... dohromady, vole... Ne, to vydrží dlouho, ale já to neberu. Tak to malý množství. Ne. Hele, co ten zádu? On tam má to kolo nějaký jiný, ne? Milan tady není. Ale kolo... No? Počkej, já se podívám, protože tam vidím, že tady je kolo nějaký jiný. Tam vzadu. Jo. Takže lidi... Viking? Jo, Viking. Lundgren, sorry. Ale Lundgren si klasicky nechává puštěný rádio. Nicméně koukám, že tady má nějaký další kolo. Sledujte lidi. A normálně pojízdný. Takže nevím, jestli mu to teda někdo přines. Nebo ho někde našel. No, on tady asi si i sbírá nějaký sběr. Papíry. Což? Nosí. Co? Ne, koukám, že tam má nějaký další kolo. Tak jestli mu to někdo přines, já nevím. Tam na tom jezdí, na tom horským. Jo. Tak aspoň, že tak, no. Že aspoň takhle se může vole pohybovat. A jak tady máte teda fakt hnus, bláto a... Bahínko. Jo, hele. A mina, takže už jsem do ní šláp. Ah. Ty vole. Lidi, sledujte. Je. Jo, dobrý vole, to se opucuju. No. No. To víš, jo. Doufám, že nebudeš jít po mně peníze. Ne, peníze ne. No, tak co? Potřeba by sem poslat kredit. Aha, hele, on teď nějaký člověk po tobě chtěl telefonní číslo, kam ho pošlu, aby ti poslal teda kreditos. Jo. Jo. Nemůžu ho taky poslat. Jo, a kam chlapi vůbec voláte vlastně? No tobě. Ne, mi stačí prozvonit. No to víme. Mi stačí prozvonit, já volám zpátky. Já volám synovi třeba, no, a když nemám kredit. Jo, jsi s ním ve spojení? No jsem. Fakt se synem? Jo. Ty vole, a co třeba, nechce sem za tou přijít? Ne. Nechce? Ne. On se to, to stydí za tebe? Mě, distancuje? Za mě se stydí. Jo? Jo. Tak hele, jsi jeho táta, jako jsi na ulici a jak jsi v pohodě, tam jako... 26 let. Na ulici se může dostat dokoliv. 96.91. To mladý kořen ještě. Když byl malý, jak se ke mně tulil. No. Když byl v nemocnici, měl zápal plíc. Když jsem šel pro něj. Když jeho máma se jenom vysrala, co šlo pro něj. Tak na mě utíkal, tak jsem přivezl mu nové věci. On byl jako, tak já jdu teď s tebou. Čeho zazýval si, No a on bydlí kde? Tady někde v okolí? Nebo taky daleko na Moravě? A Wernerzovice u Bromova. Tak to ani nevím, kde to je, kolik těch kiláků zhruba? Víš, že jsou Teplice na metuji? No, ale daleko. Ne, no, 100 kilometrů. A on tady nebyl nikdy za tebou, nepřijel? No, nechtěl by jezdil za mnou.
ne? Se mnou komunikuje jeho nevlastní ségra. Nebo ségra by to třeba přijela, nebo nějakou tady... Ale přece tady... Ona má děti. Kámo, tady přece nechceš být do smrti, chceš být do smrti v tom karavanu? Oni mi nabízeli, já jdu k ním bydlet. No, a? Já nechci. Proč? Protože bych musel splňovat nějaké podmínky. To nechceš spojit podmínky. Aleši. Ty jsi jak majster, no. Bych přesah chlastat. Nebo tak jako míň, ne? No, než odejdeš do toho teroristického centra, no. Tak se tady zkus ještě jednou zastavit a vem nějaký věci, nebo za chvíli tady budeme chodit jenom kvíli. Jo, už zase nemáte, vole, tak nesmíte do všeho, nesmíte do všeho srát, ty vole. Kdo se posrává, je tam brambora. Jo, on se posral? No jo. Proč jako? Jo, ty jsi na sračku? Nestíhá. On to nechává na poslední chvíli a pak se posere. Počkej, a ty postral klasicky, nebo jsi jenom uprdnul a měl to někdo hoty? To se stane. Nestíhá, obyleze a posere se. Já už to mám na poslední chvíli, říkám, tak už běž. Lidi, ale když to na vás jde, si ty kahoty stáhněte, tady se jde poserte, vole, už to vedle, nemusíte srát do věcí, vole. Já to tady zasypávám popelem všude. Dobrý, hele. To nemá cenu. Já teda jdu zítra na Slovaky, ale stavím se ještě u víkendu, přivezu tam teda nějaký, co chcete ještě za ty věci, ale to už bude fakt jako poslední várka, co přivezu. Tepláky! Zase jo? Počkej, tam ty jsou byli v pohodě? No mám. No, teď máš, no. To jde rychle. To jde rychle. Ale počkej, a Vikingu, nechtěl bys třeba nějakou plínu? Pemprsku? Ano. Klidně. Plíny. Jo. Ne, nemáte nějaký plíny pro Vikingosa? On potřebuje plíny. Jo. Ano. Prospěli ho, ty plíny prospěli ho. Jo, jsou? Jo, jo, možná víš, pro nějaký starý lidi. Jo, jsou. Existují prospělí. Jo. Tak ho to by bylo, no. Já potřebuju to. Jenom, že víš, co Aleši, protože to nemá cenu. Protože on se, než se rozopne, já chtěl dobít do toho, že bude mét Nikola potřebuju, tak už mu to stane. Počkej, jsi říkal, že je v Hradci? A jen se oni převezli. A volal do Hradce, tam mě řekli žádné informace. No jak chrudí mi? No. A sto pro? Jo. Jak to víš? Vím. Já mám informace. Jo. Převezli do Aldenky, chrudí mi leží. No a nějaký informace, jak je na tom teda zdravotně? To mi neřeknu. No jasný, jo. Neřeknu, jasný, jo. Já vím, že ne. Tam si musíš prokázat nějakým dokladem a... A to mě za ní pustí, jako. Jo. Takže myslíš, že na hovno, asi, viď? No, protože jsi furt bezvědomí. Furt bezvědomí? Jo. Tady jsme tam byli, to jak dlouho? No, to je hodně dlouho. To je snad, já nevím, měsíc, to je určitě, viď? No, ještě víc, 6 týdnů. Tak tam Meissner, vole, to ty nevíš, on tam chcel, vole, u nemocnice na auto, to ani nevíš, ty jsi byl vevnitř a vole. Taky jsem přijeli policajti kvůli tomu. Ty tě vím, když jsme byli spolu na policii. Jo. Hele, Meissnerosi, takže já teda jdu, ještě se stavím o víkendu. Jo. Nějak se tady, jo, sorry, zdár. Ne, nepozabíjejte, Vikingu, ty se snad trošku ztrát vedle karavanu. Jo, neserfu do kalhot. Já se snažím. Ale... Dobrý, hele, zdár. To neprošlo, no. Hele, tak zatím zdár a mějte se a klasicky jebejte. Bratře, pozdravuju tě. Hele, já nám stopím. Já tu bratr, Libor, starší. Ty se jí robíš. Takže lidi, já jsem tam ještě pokecal s paní, která vlastně je, no, nebudu říkat, v jakým je vztahu, ke komu. Protože se mě ptala, řekl bych, na nějaký věci ohledně chlapáků. Nicméně, podezření, že Viking čornul prachy, se nepotvrdilo. Ale samotný mi to překvapilo. Takže ty lidi, hele, jsou v takovém stavu, kolikrát to není až, to není delirium, to je ještě něco víc, že, hele, lidi, sledujte. Ukážu vám tady takového vzácného chráněného živočicha. Sledujte. A nic. Jsou v takovém stavu, že ani nevědějí, kdo, co, kam, kde dá, nebo co, kde vychlastá. Proto vznikají ty konflikty. Jinak jak Libor vzpomněl, chtěl nějaký brufeny, nebo já nevím co, ale já mu to dávat nebudu, lidi. Ten člověk, když mě řekl, že chce vlastně to balení, kde jich je 100. Ale je možný, že ten člověk to nasype normálně najednou, zachlastá to nevím čím a zase tady bude další tragédie. No, takže hele, já jim to prášky dávat nebudu. Mají love, pokud si to koupěj. Ale jsou svéprávní, občanku mají, tady ty léky na předpis nejsou, takže hele, je to jejich boj. Takže to je asi tak všechno. Řekl bych,
k dnešnímu videosáku. Jinak teda mě trošičku mrzí, že jsem ještě od té doby nepotkal Lundgrenosa a nepokecal s ním, protože hodně lítá, asi se snaží, mám teda informaci, že po večere chodí dívat kontejnery. Myslím si, že za tu svoji situaci se jediný, řekl bych, i stydí. Ač teda Libor, jak jste slyšeli, tak měl nabídku dokonce od syna, ne, teď nevím od koho, od vlastní sestry, ale já už nevím, já už to mám, je chaos, že by ho chtěla vzít k sobě, ale má podmínku, nebo má nějaký podmínky, který mu nechce dodržovat. A ty lidi všichni ty podmínky, žádný společenský nebo nevím, jakýkoliv zvyklosti nechtějí dodržovat, proto jsou na ulici a jsou tady šťastní a prostě chlastají jako duhy. Ale mějte se, bejte, klasicky.